Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Možná jste zaregistrovali, že právě nedávno vyšel remake slavné české hry Mafia. Dojdl same! Já to koupil! No a proto jsem se rozhodl, že další video by mohlo být v takovém mafiánském stylu s nějakou tou mafiánskou tématikou. Dnes se třeba dozvíte, proč třeba mafiáni nesmí pít alkohol, jaké je tajemství toho, že nikdy nebyla definitivně zlikvidována, co všechno musíte udělat proto, abyste se do ní dostali, anebo proč už se o ní nemluví tak, jako dřív. Pojďme tedy na to. Řekněme si nejprve, co to ta mafie vlastně je. Mafie je druh organizovaného zločinu, původem z italské Sicílie, která se poté rozšířila do Ameriky. Postupem času se objevila i v Rusku, Číně, Japonsku a svým způsobem i u nás. Avšak se spíše jedná o zločinecké skupiny, nemající s klasickou mafií nic společného, i když je pravda, že mezi sebou hodně spolupracují. Ta pravá, americká a italská, vydělává na výpalném, tedy vymáhají peníze od klientů, které chrání, obchodu s drogami, zbraněmi, prostitucí a pornoprůmyslem celkově, nebo dříve na alkoholu a hazardních hrách. Je hodně populární díky její medializaci ve zprávách, knihách, počítačových hrách i ve filmech. My se v dnešním videu zaměříme na sicilskou mafii, neboli na Cosa Nostru, ale pokud bude zájem, mohu natočit i o té americké. V první řadě si musíme uvědomit, že sicilská či americká mafie není jenom jedna skupina, ale organizace tvořena více rodinami, které buď mezi sebou spolupracují, anebo se vyvraždují navzájem, jak jen to jde. Počet členů jedné rodiny se může pohybovat od méně jak 10 do více jak 100 členů. Vedoucí člen rodiny, Don, jenž je často jednou ročně volen členy své rodiny, tedy pokud se tam nedostane násilím, nemá na rozdíl od jiných rodin, například v Americe, tolik privilegií a může být sesazen v případě zneužití své funkce. Po jeho pravici je takzvaný konciliér, neboli poradce šéfa, který by si měl chovat nestranně a spíše dohlížet na šéfa. Pak je tu podšéf, který zastupuje Dona, když je třeba nemocný, uvězněný či mrtvý. Většinou se jedná o jeho vlastního syna či blízkého přítele. Pod pozicí podšéfa je kápo, kterých je v rodině hned několik, záleží na velikosti rodiny. Kápové mají po celou řadu pěšáků, kteří dělají tu všemi známou špinavou práci. Možná mě opravujete, že ještě existuje pozice capo di capi, neboli šéf šéfů. Jenže ta není oficiálně potvrzená a samotní mafiančtí přeběhlíci o ní nemluví. No a k mafii se ještě vážou různí spolupracovníci. Ti sice nejsou součástí rodiny, přesto jsou však pro ně velmi důležití. Patří zde různí podplacení policisté, úředníci, politici, taxikáři a prostě všichni, co mají s italskou mafií trošku co dočinění. Ještě zde jsem nezmínil komise, které řeší různé spory mezi rodinami. Například, když má být nějaký mafián, společník či kdokoliv jiný být zavražděn, musí to být nejprve schválené danou komisí. Zástupci do komise jsou voleni jednotlivými klany a jejich moc je omezená na to, aby fungovali jako centralizovaná vláda. Máte zájem být součástí mafiánské rodiny? OK, ale musíte splňovat následující podmínky. Musíte být muž, kterému je víc jak 16 let, a navíc ze Sicílie, který nemá vazby s právníky, policií či jinou autoritou. Pro začátek musíte spáchat nějakou vraždu, abyste se tak odcizili od obyčejných lidí. Pak proběhne rituál, který jste třeba mohli vidět v Mafii 2. Když jsi zabil svého bratra, musíš to udělat. Ukaž mi, kterým prstem bys stiskl spoušť.
opakuj po mně, Vito. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Ať má duše schoří v pekle jako duše svatého. A Mykonostr. Pánové, představuju vám nového přítele. No a poté jste nenávratně součást rodiny. Se vstupem do rodiny však přicházejí různá pravidla a zásady. Kromě toho, že nadřízenému říkáte padrino, neboli kmotre, je tu i desatero pravidel, které každý správný mafián musí dodržovat. Například je zde zákaz chození do hospod a klubů, což průměrnému Čechovi asi moc radost neudělá. Dále být pro mafii vždy k dispozici i v sebekritičtější situaci, být uctivý ke své ženě, říkat vždy pravdu a hlavně... Nepleť se do cesty Poldum. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. A další, které možná máte i ve vaší rodině. A nemusíte být součástí zločinecké organizace. A asi to nejdůležitější pravidlo, o kterém jste možná slyšeli, je omerta. V překladu, když je nasereš, seš mrtvej. Neboli, pokud o rodině někomu jen seknete a oni se to dozví, tak už očekávejte, že uslyšíte tu legendární větu. Pozdravuje vás pan Salieri. To je i důvod, proč platí pravidlo o nechození do hospod a klubů. Protože v opilosti uděláte a vyzradíte i to, co sami nechcete. Kráva dělá bú a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale támhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak pojď, šampion. Důvod, proč mafie vznikla zrovna na Sicílii, je jednoduchý. Před sjednocením Itálie Sicílii dobývaly různé velmoci, od Římanů po Španěly. A často plenili tak i majetek ostatních. Proto na přelomu 18. a 19. století vznikla skupina, která měla za úkol chránit majitele daného podnikatele. Avšak tito bodyguardi měli nakonec až takovou moc, že začali vymáhat peníze od vlastníků půdy pomocí vydírání a strachu. Postupně si tyto skupiny rozšířily po celé Sicílii a začaly se sjednocovat do různých rodin a tvořit si systém, který dnes všichni dobře známe. Jenže poté přišly těžké časy. Roku 1922 se ujal moci Benito Mussolini, fašistický diktátor, který stál po boku toho hodného pána s tím knírkem. Tak ten chtěl vymítit mafii, jak jim to šlo. Myslím Mussoliniho, nemyslím Hitler. Jenže mafii jen tak nezničíte. Během Mussoliniho drsných reform totiž hodně Italů uteklo do Ameriky, kde se vytvořila živná půda pro vznik další americko-italské mafie. O té si ale můžeme říct příště, pokud bude zájem. Zpět však do Sicílie. Po osvobození Sicílie Američany se hodně mafiánů dostalo z vězení ven a mohli tak dál pokračovat ve svém biznisu. Kromě klasického obchodu prachy za ochranu se dostala i do nových podniků, třeba v pašování, v průmyslu nebo i v politice. V 70. letech se však rodina Corleonových v čele se Salvatorem Rínou chtěla dostat na vrchol moci. Tehdy frčel trend s novým obchodem, pašování heroinu a tak rodina rozpoutala velkou mafiánskou válku, která si kromě konkurenčních klanů vyžadala i smrt mnoha novinářů, politiků, soudců a dalších, kteří stáli v cestě. Do situace se v 80. letech vloží soudce Giovanni Falcone s jeho kolegou Paulem Borsellinem. Těm se podaří zdokumentovat činnost mafie do takové míry, že mohou obvinit 475 mafiánů a začít s nimi jeden z největších soudů historie, nazvaný Maxi proces, trvající skoro 2 roky. K tomu jim velmi dopomohl Tommaso Buscetta, který porušil pravidlo omerty a rozhodl se napráskat svou mafiánskou rodinu a celkově jejich strukturu a systém. Nakonec bylo odsouzeno přes 300 osob,
včetně bose celé rodiny, Rýny v nepřítomnosti. Mafie se ale rozhodne pro krvavou pomstu. A tak nejprve zavraždí soudce Falconeho s jeho manželkou a následně jeho kamaráda Borsellinho. Po další sérii brutálních vražd se italská společnost naplno postavila proti sicilské mafii a po mnoha zatčených dalších členů rodiny se dostalo i na samotného Dona, Salvatora Rýnu, kterého zatkli roku 1993. Na to jedině můžu říct: Game over, bastardy! I přes tuto velkou ránu je však Cosa Nostra nadále aktivní, ale už se o ní tak moc nemluví a je méně násilná než předtím. Vydělává hlavně na obchodu s drogami a výpalném, nebo teď nedávno během karantény i na pohřebních službách a půjčkách. A dokonce i samotné Palermo, centrum mafie, není tak nebezpečné, jak si myslíte. Pokud tam chcete jet na dovolenou, tak si tam spíše dejte pozor na kapsáře, jako v jiném větším městě. Ale že prostě přijede auto a pár cápků oblečených v černém tam vystřelí celou kavárnu, tak toho bych se rozhodně nebál. Pokud tedy nejste politik, podnikatel, policista či jiná významná osoba ve městě. Ale to, že se o ní nemluví, nemusí znamenat, že upadá. Ba právě naopak. Tiše se rozrůstá, jen my o tom nemusíme vědět. Pro tohle video si myslím je vše. Pokud máte zájem o další video na mafiánskou tématiku, rozhodně mi dejte vědět do komentářů. Sledujte můj Twitter a já se loučím a čau.